Takže čau, já jsem Petr a tohle je další video. A dneska co jsou takové informace, jako prostě videa, které by mohly být do tady z toho týdne či měsíce. A jinak je konec školy, což je taky hodně hustý. A už se těším na prázdniny. Teď ještě takový trošku téma, se kterým jsem vás chtěl upozornit, je to, že moje rodiče jsou v Anglii a docela se mi stejskalo a taky se omlouvám za to, že dlouho nevyšlo video, protože to bylo kvůli tomuhle, že prostě se mi stejskalo a nechtěl jsem mi natáčet, prostě moc se za to omlouvám. Taky se chci omluvit za to, že nevyšlo Stírání losu 2. Jinak jsem prostě utratil svý kapesný za to, že jsem si koupil prostě nový sluchátka. Kupoval jsem si vlastně kryt na mobil, rybí oko, což jako na mobil taky na foťák, což mě vyšlo celkově na 1500 korun a už to je docela dost. Ještě mě k tomu přidávala mamka hodně peněz a teď jsou teda rodiče v Anglii, jak už jsem říkal, a pošlou mi nějaký sladkosti. Možná by to mohlo být do konce tohohle týdne, ale to ještě nevím, jak prostě se to dopraví a to. Jinak kdyby to dobře šlo a přišlo by to do pátka, tak by se to mohlo tak v neděli, nebo v sobotu, v neděli bych to dal na YouTube. A ještě plánuju, že by to se mnou někdo natočil, ale vůbec nevím, jakože koho si do videa pozvat. Zkoušel jsem se ptát, nebo neskoušel jsem se ještě nikoho ptát, ale bylo by dobrý, kdyby prostě někdo to se mnou natočil. Ještě nevím, koho vůbec pozvat, ale nejlepší by byl asi Dan. Kanál bych možná mohl dát do popisku, ale nevím, jestli se mi to podaří, jestli na to bude čas, protože teď mám všechno narychlo. Sice už se vůbec nemusím učit ve škole, zítra jdeme na výlet do Vrchlabí, což je taky dobrý, ale jde mi hrozně o to, aby jsem teď začal točit, protože mě se fakt stejskalo, což mě hrozně mrzí, že jsem nic nenatočil. A za to se vám omlouvám, jinak děkuji za 9 odběrů, který jste mi dali a taky si to hodně vážím. A chtěl jsem zmínit jenom Petra Chuťku, jeho kanál bude možná v popisku, tak jestli na to bude čas, nebo prostě když budu vědět jak a to. Jeho kanál se jinak jmenuje Peca a Danův se jmenuje Daniel.cz. Peca mě hodně podpořuje, dává mi odběr s 2 kanálama, co má a dáváme lajky, prostě podporuje mě jak i ve škole třeba, jakože mě říká, že je docela dobrý, ale že mám jako srandovnější videa, vůbec to jako nechápu. On je hrozně hodnej, ale někdy je i zlej, ale to jako nechci teď nějak jako říkat, že na mě je zlej, ale někdy se jako fakt nedokáže krotit, jako sorry Peco. A co jsem to chtěla ještě? Jo, mohla by být ta ochutnávka sladkostí a mamka mě chtěla poslat jelly beans. Má pro mě 2 pytlíčky, teď jsem s nima volal na Skypeu, viděl jsem je, ale myslím si, že v tom ty hnusný nejsou, ale když tak, kdyby tam nebyly hnusný, tak by jsem to určitě poznal sám, nebo teda s Danem, kdyby to se mnou natočil a když tak by jsem je ochutnal jako v tom videu s Danem, ale kdyby tam byly i hnusný, tak by to samozřejmě byl Jelly Beans Challenge, na který jsem se těšil. Ale koupil bych si určitě taky jelly beans, kdyby ty hnusný i dobrý, protože kdyby tam nebyly ty hnusný, já chci prostě zkusit. Jinak teď nedávno Pepa Holmes taky kanál má Pepino nějak CZ, nebo TV, nevím, jo TV, a ten mě dal teda zkažený vejce, byl to fakt hodně hnusný a proto to chci zkusit. Jinak teď nemám moc peněz na to, zase jak jsem už říkal, na ten stojan, jak na ty jelly beans, na další věci pro natáčení a teď se k tomu chci začít hodně věnovat, protože mě začaly bavit videa jakože mých kamarádů, třeba Maldaman TV, taky určitě možná dám do popisku, možná Kuban TV skončil s YouTubem, což mě hodně mrzí, protože ten byl fakt dobrý a koho ještě tak Marmal SRO, další dobrý youtuber z naší třídy. Jinak všem dávám odběr a jinak vás zdravím do videa a co jsem to ještě chtěl? Asi všechno. No, prostě do tady toho měsíce dokonce a prostě teď takových 15 dní by to video mělo určitě být a kdyby nevyšlo, tak to se omlouvám. Teď začnu víc teda točit, jak už jsem říkal,
A moc děkuji za odběratele a lajky, dislajky, já si toho nevšímám, ale zajímalo by mě, proč nedáváte dislajky. U toho videa o ochutnávání těch energiáků, jo, v pohodě, to ještě chápu. Jinak ty losy mají neuvěřitelný počet sklídnutí, asi 150, za což jsem taky moc rád. A chtěl jsem ještě zmínit toho, no Dana, že kdyby to byly ty hnusný, tak se taky zeptám, jestli by to se mnou natočil. Samozřejmě by mohla být ještě i Maruška, kdyby to šlo, tak by možná mohl ještě Šimon a to jsou další prostě kámoši, který by mohli. Jinak tohle byly krátké informace, no už to má 5 minut, docela dlouhý. A já se omlouvám teda hrozně za to, že nevyšlo video. Já jsem byl prostě, bylo mi smutno za rodičema, protože když máte, to už je měsíc, co jsem je neviděl, a když máte měsíc, nevidíte rodiče, jako jo, v pohodě, ale když prostě jsou tak daleko, máte o ně strach, že se jim tam něco stane, tak to je hrozný. Nechtějte si to zažít, ale samozřejmě mamka i táta, nebo táta, jako já ho tak beru Martina, ale on to je můj nevlastní táta, ale beru ho jako tátu, jsou prostě v Anglii, jsou v pohodě a mají se tam docela dobře a teď prostě až přijedou, tak by mě možná ještě přivezli nějaký Arizony, ale tentokrát se jim nepovedlo sehnat Arizonu, protože měli jenom v těch skleněných láhvích a to se nechtěli jim kupovat, protože by se to mohlo rozbít a bylo to prej hodně drahý. Jedna ta Arizona v té skleněné láhve stála 2 libry, což je docela dost. Jinak budou Pringlesky, ale to se nechte překvapit, protože nechci prozrazovat všechno do tohohle videa. To bylo asi všechno. Byly to hodně krátké informace, hlavně kvůli tomu, že jsem chtěl vás upozornit, že teď jakože budou vycházet víc videa a chtěl jsem začít natáčet i jakože jojo triky, ale už jsem dlouho nejojoval, takže bych se zase začal učit a samozřejmě bych vás vzal s sebou na nějaký triky. A chtěl jsem vás s sebou vzít i na youtubering, který se konal, ale nemohl jsem, protože jsem měl za prvý vytej mobil, ale to by nevadilo, protože mám tu krabičku, která nabije mobil i v autobuse, ale já jsem měl mobil vlastně rozbitý, neměl jsem tam čočku na natáčení, takže to bylo hodně taky to, prostě komplikovaný natáčet to, na foťách mě to nešlo a tady ta přední čočka, to bych asi jako držel fotomobil takhle, že jo, a ukazoval jako, prostě lidi by si říkali, proč na nás ukazuje display a takové věci. Jinak bylo to super na tom youtuberingu a mám podpisy od několika youtuberů, což třeba se týká Atyho, no, Falenky, dalších prostě youtuberů dobrých a viděl jsem dokonce i Hogiho, za co jsem hodně rád a viděl jsem ho na koncertě Slza tady v Trutnově v UFU. A to už by mohlo být asi všechno, protože už to má zase 8 minut a byly to teda krátké informace, které mají 8 minut a půl. To by bylo teda všechno, já se s vámi loučím při dalším videu. Zatím, čau.